Jmenuji se Míla Čechová a jsem již přes 30 let stevardkou u Českých Aerolinií. Během minulých 2 let se několikrát stalo, že přišli cestující a dotazovali se po kurzech Strach z létání. Proto jsme začali shánět různé knihy, začali jsme si získávat informace z internetu a postavili jsme si svůj kurz, postavili jsme si osnovy podle znalostí z těchto knih, to znamená, že jsme udělali část technickou, část psychologickou, natočili jsme si film a dali jsme inzeráty jak do novin, tak jsme měli i v televizi a na internetu publikované tyto kurzy. Začali se nám hlásit lidé a během posledního roku jsme provedli kolem 10 kurzů o účasti, kolem 10 účastníků každý. Zatím tady hledáme další nápady a další možnosti, jak tyto kurzy obohatit. Největší problém máme s tím, jak provést graduační let. Děkuji za pozornost. Thank you.